Ahoj a vítejte u dalšího videa, kde si zase ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online. Ale než se to vrhneme, velký moc za like, odběr a komentář a já už to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. A jako první věc si ukážeme Podium auto. A pro tento týden je to Drift Yosemite. A teďka se půjdeme podívat na slevy. První slevou jsou náboje pro MK2 zbraně. Jako další sleva je na Menacer, který stojí 1 milion a 65 tisíc. Další sleva je pak taky na Karakara, která stojí 1 milion 242 tisíc. Ve slevě je taky anti-aircraft trailer, který stojí 840 tisíc. Ve slevě je taky Phantom Wedge, který stojí 1 milion 152 tisíc. Další sleva je taky na Technical Aqua, která stojí 672 tisíc. Ve slevě je taky Turret Limo, která stojí 990 tisíc. A poslední sleva na vozidla je Gaunted Hellfire, který stojí 521 tisíc. Ve slevě jsou taky všechny ofisy a jejich vylepšení. A teďka se půjdeme podívat na double a triple bonusy. A jako první triple bonusy tady máme na Target Assault. Stále jsou triple bonusy na Motor Wars. Double bonusy jsou taky na Special Vehicle Work misích a taky na Business Battle. A když se připojíte do hry, tak byste měli získat tuhletu mikinu. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se někdy u vašeho videa nebo streamu zase někdy. Ahoj!